Hezký den, zdravím vás a ráda bych vám touto cestou představila Selfness Institute. Jmenuji se Dana Vítův a Selfness Institute jsem založila v roce 2017 a od té doby nejenom, že prošel několika změnami, protože je to živý organismus a pojďme si říct tu pravdu, dnes není nic jisté, ono není nikdy nic jisté, ale každopádně v dnešní době se všechno mění, měníme chod rodiny, měníme práci, měníme své myšlení. I Selfness Institute za tu dobu, těch 4-5 let vlastně od toho začátku roku 2017, prošel změnami. Co ale zůstává stále stejné? Selfness Institute a jeho poslání, to znamená navracet nás zpátky k sobě, k našim kořenům, k tomu, abychom uměli sobě naslouchat, abychom uměli otvírat své srdce především sobě a díky tomu i druhým lidem. Aby náš život byl v takovém souladu, který si ze srdce, ze své duše přejeme sami se sebou mít a zároveň mít i tak v souladu naše vztahy s ostatními lidmi a s celým naším životem. Takže Selfness Institute se skládá z několika částí. Jedna část je wellness a druhá část je vzdělávání. Selfness samo o sobě, toto slovo je vlastně prodlouženou rukou wellness. Při wellness procedurách vám v tom někdo pomáhá. Při selfness proceduře pracujeme sami se sebou. Učíme se přijímat život zodpovědně ve všech svých 5 životních oblastech, se kterými opět v Selfness Institutu pracujeme. Je to oblast zdraví, vztahů, práce, peněz a duchovního rozvoje. Ten duchovní rozvoj, to je vlastně takový vztah sám sama k sobě, kdy vlastně hledáme, co mě naplňuje a jestli ta dózička s tím svým seberozvojem je dostatečně naplněná. A zrovna tak zkoumáme, jestli všechny ostatní dózičky celého našeho života jsou naplněné po okraji tak na maximum, jak můžou být. Selfness Institute vám tedy přináší práci na sobě z vnější strany, wellnessové strany, přes tělo a zároveň uklidňujeme tím i mysl, obohacujeme zdraví a taky přes vzdělávání. To znamená kurzy, semináře, webináře, kdy vlastně můžete pracovat na sobě už tím, že se učíte různé techniky a třeba, že i studujete online programy, které Selfness Institute nabízí. Zároveň tam najdete i moje 2 knihy seberozvojové, které jsou vlastně brány jako pracovní sešit. Tak já vás zvu k sobě do Selfness Institutu, kde vlastně můžete najít i Spirit Club, který se zabývá už trošku víc do hloubky a pracuje s naším duchem uvnitř. Tak, máme toho hodně co nabídnout. Já vás tedy zvu, podívejte se na naše stránky www.selfnessinstitute.com. Říkám naše, protože tam nepracuji vždy pouze já sama, ale zvu ke spolupráci i externí hosty, zajímavé lidi, kteří mají co předávat, nebo lektory z různých oborů. Například do těch kurzů, ať online kurzů, nebo těch, ve kterých se setkáváme osobně. Já doufám, že jsem vám předala veškerou informaci o Selfness Institutu, že víte už, co selfness jako takové znamená. Zároveň, že jste zvědaví na to, co nabízíme a už se ženete podívat na moje stránky, naše stránky. Od této chvíle jsou i vaše. Užijte si to tam a já jsem připravená odpovědět vám na všechny dotazy, které by vás napadly, ať už je to ohledně organizace kurzů, nebo přímo obsahu kurzů, nebo ohledně služeb, jako jsou masáže, terapie, léčivé, meditace na míru a další služby. Podívejte se tam a jsem vám k dispozici online i osobně. Mějte se báječně. Mějte se selfness.